zahrajeme si City Life, jo, všichni se hrozně těšíme. Takže vidíme, ne moc hungru a sleepu, takže jsem nějaký tady papáň. No, aspoň doplná. Papi, kamaráde. Na ty utratím český peníze za jídlo za chvíli, hej. Hej. No funguj. Ham. Že vás teda asi nezajímá, jak tady papám, ale začínám s YouTubem, neumím ještě stříhat, já bych vás tady vystříhal. Takže, sorry, můžete se to přeskočit. No, nevím, jakou můžete to přeskočit za chvilku na minutu. Na jinou minutu, já se tady vyspím ještě. Také noví kriminálníci byli našleti. Easy, ukaž. Tam se co děje. Můžete se tam jít podívat, hej. Toto video bude krátké, bude tak 4 minuty, dojedeme tam, zabijeme je všecky. No, tak 3 minuty. Tak, už můžeme jet. Ještě musíme nějaké auto. Bez toho stavna se nedostane to. Jedem. Ok, normální policajt v Praze. Okay. Jedem. Nami. Tak, tady vidíme, že se něco vpravo stalo. Projížděj, blbečku. Jedeme, borci. A tady se to stalo, už tejíme. Čukám. Tam co borci udělali? Tomhle tady vytáhnu moji snajperu. Omlouvám se, Borko, co tam random jde, ale nemůžeš tady jenom takhle vejít do level 2 kamoroblu. Bože, já mám aimak. Kámo, žin z bažin. Střelíme. Op, chtěli střílet. Když jsme se někdy chtěli odhalení, někdy ho uděláme, hej. Napište nějaký komenty, plus. A jdeme dovnitř, hej, tady. FBI, kámo, open up. Asi uvnitř je po mně, protože já nejsem úplně level 2 police, ale spíš level 1, no to je jedno. Střílíme. Myš, pupino. Protože mám hroznou myš. Když se moje profi myš rozjebala. Půjdeme tady zachránit rukojmího. Hello, hi. Tím, že mi dáváte nějaký ty odběry, můžu si potom dát lepší videa. Takže byli byste tak honí, dejte mi odběr. Nemyslím. Jsem osvobodit rukojmího. Tak, osvobodíme ho. A tady zabijeme toho borce. Tak, trcece. Borce. Ty tady ještě někdo. Ještě nahoře někdo bude. Jdeme. Ahoj, kamarády. To je jak v CG, kámo. Skoro to jen tak v CG, bych se tam mohl nahnout. Pojď. Kolik my ho zachráníme? Jo, zachránili jsme to. Díky, to bylo dnešní, no ne, ještě asi dáme jednu, ne, zase něco se reportlo, no tak to bude co? To znovu bude, hej. Podíváme se, rank, normal.
Jdeme se na easy nejprv a potom to dokončíme video, nemůžeme mít kam 50 minutový video, když začíná moje první, ale jestli byste někdy chtěli zahrovat Minecraft, nějakou výzvu, challenge, napište. Proč se tam stojí, kámo? To je policajt ještě k tomu. No. Bude stojí, kámo, když je policajt. Sorry, že mě neslyšíte, můj zvuk hry, protože já jsem to zkoušela, bože, když jsem si to video pustila, bylo po mně. Ahoj, kamarádi. Máme vás rádi. Svodíme tady kamaráda. Pojď, díky 650 za rukojmího, to je kam víc než hello. Kámo, můžete tam přestat chodit? Tebe, kámo. Ty vo. Ta level. Tady to je level easy, borci. Pojďte, a nevím, jestli toto video bude mít nejlepší rozlišení, já mám žádný profesionální programming na to normálně. Tam Windows screenshot a máš to tam, hej, zapneš si video, takže nebude to nejlepší. Tak. Díky borci, a tady toto byl Pelty, dejte odběr, like, všecko. Díky borci. Čau. Vypínej se. Díky. Čau.